Ahoj všichni, já vás vítám zase tady u mě na kanále Blondie's Lifestyle. Dneska tady máme takové podzimnější video. Spousta věcí z tohoto videa je předtočena někdy ze září, jenomže potom, jak jsem chytla ten koronavirus, tak už jsem to potom nestihla dotočit. Takže bych vám to teďka chtěla jakoby ukázat všechno a nějak to jako okecat, co a jak. Takže první z věcí je určitě haul podzimních věcí. Tak, chtěla jsem vám ukázat dnešní úlovky. Byli jsme v Unihobby, myslela jsem, že tam bude spousta dýní a že si nějakou dovezu, no nemám tady žádnou, ale projdeme si, co jsme tady koupili. Takže mám tady takovéto krásné růžové chňapečky, doufám, že budou teda kvalitní a nebudou mě pálit ruky, když pak vezmu horký ptác, protože se mi stává, že některé rukavice jsou úplně na houby. Jo, jsou pěkně na houby, dneska jsem držela chvíli horký hrnec, a koukněte na to. Zlatá barva ve spreji, zháněla jsem ji dlouho a v tom Unihobby stála asi nějakých 109 korun. No a ještě z Unihobby mám tady tento nádherňučký svícen, jelikož to tady ladíme do té zlaté barvy, jak už jsem říkala, tak se nám to sem krásně hodí. Myslím si, že je taková pěkná podzimní barvička. A cena byla asi nějakých 119 korun. Potom jsme byli samozřejmě v mém oblíbeném Pepco Home. Koupila jsem tam tady tyto nádherné povlaky na polštář. Chtěla jsem něco do takových podzimních barviček, ale nechtěla jsem zase úplně žlutou, protože by se nám to semka nehodilo úplně. Takže jsem koupila tady tyhle, stály 60 korun. Jinak ty ostatní povlaky tam měly asi za 50, takže úplně nádherná cena. Pak jsem tam koupila nějaké dózy, konečně. Tady tyhle, jako oni nejsou jako úplně nic moc, že bych do toho asi dala mouku, ještě nevím. Ale spíš tam dám puding a nějaké kypřicí prášky a prostě takovéto věci. Každopádně za 50 korun myslím si, že je super. Jo a ještě jsem v Pepku koupila tady toto prostěradlo. Potřebovala jsem, včera jsem povlíkala postel, potřebovala jsem bílé prostěradlo a žádné jsem nenašla. Takže tady tohle mám. A potom tady mám tyto ozdobičky a ty mám tady z místního zahradnictví v Jarošově. Takže kdo jste tady z Uhersko-Hradiška, tak budete určitě vědět. A pořídila jsem tady tohle a tady tuhle úplně nádhernou svíčku i z zátku. Já prostě miluju svíčky, kde jsou takhle zátky, otevřete a ta svíčka potom hrozně intenzivně, nádherně voní. Tady tahle ještě, čuchněte si, no. Tady vám aspoň ukážu, jak se to jmenuje, když tak to můžete najít na internetu. Jo, a ještě tohle je z Pepka, ježišmarjano, jo. To má dva knoty. Já jsem prostě hrozně svíčková a kor teďka na podzim, to je prostě pro mě něco. U toho holu, tak jsou tady věci, které jsem vám ještě neukázala. Například tady za mnou máme takovou bylinkovou zahrádku. Během toho, co jsme s Kubou měli koronavirus, tak nám skoro všechny bylinky povymíraly, takže už jsem je musela vyhodit. Jediný co, tak zbyla tahle bazalka. Jinak jsme tady měli všechno možné, já to budu muset znovu nakoupit a dát to tady do těch kastlíků. Jinak teda tady ten držák máme z IKEA asi za nějakých 1200. No a teď vám chci ukázat už konečně, že máme dózy. Takže tady tyhle dózy skleněný mám z IKEA. Tak jsem to jenom tak jakoby napsala lihovkou, abych nemusela hledat nějaké štítky. Mouky mám zatím tady v těchto provizorních dozách, mám hrozný strach z těch molů, takže to chci potom předělat někam jinam. Tady na těch dozách se mi líbí, že ty vršky mají gumu, takže v podstatě to není úplně jednoduchý oddělat a doufám, že se tam ti moly nedostanou díky tady tomuhle. Tady máme ovesné vločky a tady budu dávat potom pudinky a nebo ještě nějaký třeba luštěniny a tak.
ale luštěniny moc nejíme, nechutnají nám, takže tohle zůstává prázdný. A tady potom je taková větší dóza. Ta byla největší v té IKEA a tam máme teda mysli. Potom toto je to, co jsem vám ukazovala v holu, tady mám piškoty a tam vzadu mám nějaké oříšky, rozinky. A potom tady ještě zůstává bordel, který nevím, jak usklenit. Rýžové nudle, rýže, potom tady velikánský pytel rýže, ale už je taky skoro potřebovaný. To byla 5kilovka. A tady nějaký protein. Potom tady vzadu je kakao, třtinový cukr a tady mám sůl. Tak je tady tenhle roh, ten mě celkem štve, i když už je to lepší, předtím jsme sem dávali pečivo v sáčcích a tak, takže tady byla taková hromada bordelu, ale teď už je to lepší, už je to tady takové jako prázdnější. A potom asi za dva dny nám má přijít kávovar, z čeho už mám úplně neskutečnou radost. Takže my potom do toho rohu dáme kavovar a zase to budu muset celý nějak přeskládat, někam dát. Ahoj, ahoj, bráčko, nejo, ahoj. Tak, teď jsem vám něco chtěla ukázat. Takhle vypadá originální zlatý vršek z obchodu. Takhle vypadá vršek, když si ho namalujete akrylkama a štětcem. A takhle vypadá vršek, když si ho nasprejujete akrylovou barvou. Smrdí to teda jak svině, ale jak vidíte, vypadá to nádherně čistě. Takže rozhodně výborná volba. Kdo chcete zlatý vršky nebo něco zlatýho, kupte si opravdu barvu ve spray. No a jak jsem vám již slibovala asi v předminulém vlogu, tak jsem vám říkala, že vás vezmu na zkoušku svatebních šatů. Takže jsem mojí sekře svěřila kameru a doufám, že vám něco pořádného natočila. Myslíte, že některé z těchto šatů jsou ty pravé, tak nebyly. Ty pravé šaty tady určitě ve vlogu ukazovat nechci, ty uvidíte až na svatbě, musíte si počkat. No co ty? Co tady děláme? Tak, ještě jsem vám chtěla ukázat dezert, který jsem dneska dělala a je to takový dýňový koláč. A recept na tento koláč potom můžete najít na mém Instagramu blond.ss, budete ho mít dole v popisku videa. A teď to jsou 3 hodiny, já si jdu dát kafičku a kousek toho koláče. Poslední věc, kterou jsem vám chtěla ukázat, je tady tahle moje rádoby kuchařka. Říkala jsem si, že vezmu nějaký sešit s takovýma tvrdýma deskama, sakra mi nakonec dala tady ten. A že tam prostě si budu lepit recepty, které běžně používám, které už mám vyzkoušené. Třeba tady tohle je takový úplně už hnusný, zalepený papír. A proč je zalepený? Protože to je recept na houskový knedlík, který celkem často dělám a vždycky ten papír od toho nějak zakydám. Takže to je fakt už hnusné, takže třeba tady tohle budu přepisovat, ale některé věci jsem si tady nalepila. Třeba tady tohle jsou koláče z kynutého těsta, z čehož jsem teda zkoušela tady tyhle a ten recept fungoval, tohle vlastně z časopisu Food, který mám tady, já těch časopisů mám prostě mraky. A jediné, co tak mi zbývá ještě zkusit tady tenhle a tady ty bavorské dolečky, ale věřím, že ten recept bude tak, jak tak fungovat. Pak tady mám třeba cheesecake, ten je úplně skvělý, ten jsem dělala milionkrát. Potom tady mám nějaké zase vyzkoušené koláče, jo, prostě podle stavu toho papíru to prostě poznáte. A některé recepty jsem si jednoduše jenom opsala. Klidně mi můžete do komentářů napsat, jestli máte taky nějakou svoji kuchařku, jestli to taky takhle děláte. A mně se to strašně líbí a jednou bych tady tu kuchařku pak dala třeba svým dětem. Takže to by bylo z dnešního videa. Všechno, doufám, že se vám vlog líbil a příště si něco uvaříme. Takže mějte se krásně, užívejte si podzim a ahoj!